Valdo, to, co tady teďka děláte, tomu se říká špičkový závodění, takovýhle, když se jde takhle na hraně? Tak já nevím, tak my se snažíme jet, jakoby, jak umíme, ale není to úplná hrana, si myslím, z našeho pohledu, protože my si máme ještě hodně co učit s tím závodem, takže, ale myslím, že se jde hodně rychle. Ale a měl jsi dneska nějakou krizavku? Ne, musím říct, že opravdu ne. Jako takové normální momenty vyplývající z rychlé jízdy, ale vysloveně krizový moment, kdyby mi se zastavilo srdíčko, to ne. Měli jste dneska nějaký problém, co se týká pneumatik? Absolutně, myslím si, že do pneumatik jsme se trefili špičkově. Po poradě tady se všema a ta volba vyšla určitě špičkově. Strategie na zítřek. No, jsme první na trati, bude hodně posypu, takže budeme to chtít určitě tak nějak ohlídat, aby jsme neudělali žádnou chybu. To bylo hlavní motto pro dnešní den, i prostě nedělat chyby. A to se vyplatilo a v tom bude vtipu. Tento zdá se, že se jede neuvěřitelná palba, je to pravda? No samozřejmě, je fajn, že zase se nám povedlo to stejné co na Valašce, že spolu s Vencou, Romanem a Mírou jeden vyrovnaný závod a táhneme se o vteřinky. A nezdá se ti, že jste si tady vytvořili tak trochu vlastní mistrovství? No tak určitě tady ty čtyři posádky, je to daný technikou a zázemím. Ty čtyři posádky se jedou tak nějak ve svém vláčku, ale je to dobrý, aspoň s tím závodit. Která vložka byla dneska nejnáročnější a proč? Nejnáročnější? Tak závodní je okruh, protože na něm se dá hodně ztratit, málo vydělat. A pak asi korát. Tento strategie pro zítřek? Jet rychle, bezpečně a být co nejvíc. Jaký budeš mít dneska sny? Doufám, že ne hrůzný.